Tak, je tady pan Odvárka, je, a bílej nádherně, no. Už to tam máme, ano. Prosím, zvoňte, pokud vám nikdo neotevře, posekejte trávu, děkuji. Docela dobrý návod. Člověka přejde hned chuť zvonit znova. Tady, zdravte prosím nahlas a zřetelně, jsem nedoslýchavý, slevy dát nemohu, jsem zaměstnanec, ne majitel. Zdali se vám cena zboží vysoká, vím, kam si ho mám strčit a co vám mám políbit. Děkuji za pochopení. To vyřídil dopředu. Ředitel školy prohrál v kasínu peníze na plavání, obědy i výuku v přírodě. Modrá, červená. No, taky dobrý. A diskuze. Aplikace muži chybně poradila, že je houba jedlá. Skončil s otravou na jednotce intenzivní péče. No to jsou ty aplikace, člověk. A tady pod tím je napsáno snědlí, snědl. Takže aplikace nelhala a houba byla jedlá. A když si k vám naposledy čichnul pes, v září na letišti, udělal mi tím dost problémů.